Lubomír Zaorálek, místopředseda České strany sociálně demokratické i poslanecké sněmovny. Dobré dopoledne, pane místopředsedo. Dobré dopoledne, zdravím, dobrý den. O co opíráte tato vaše tvrzení? My jsme před chvílí mluvili s panem Štenglem, předsedou strany práv občanů Zemanovci, a on říkal, že nic takového zatím není, že jsou to všechno spekulace, žádná lídrovství za jejich stranu v jakémkoliv kraji ještě nejsou potvrzena. Tak pokud jsem dobře poslouchal, tak pan předseda řekl a potvrdil, že to jsou pro něho zajímavá jména pro zvažování příštích lídrů za kandidátky. Takže dle mého to vlastně potvrdil. A mně to připadá, že je to celkem zřejmé, že ti, kteří dnes jsou uvažováni, ta jména, která se objevují, tak to jsou všechno lidé politicky blízci Miloši Zemanovi, jeho poradci, lidi dokonce, kteří už kandidovali na kandidátkách SPOZu. Takže ono vlastně o tom celkem nelze mít pochyb, že má pravdu Bohuslav Sobotka, když říká, že tohle je vlastně politická hra. A že prezident tady dělá něco jiného, než mu přísluší, protože on má být moderátorem, on má být nadstranický a dokonce to souvisí také s tím, že on je z ústavy neodpovědný. Ale nicméně my máme dnes bohužel situaci, kdy prezident hraje politickou hru a do té situace vstupuje lidmi, kteří jsou mu politicky blízcí, pokud to nejsou přímo členové sympatizanti SPOZ. Na druhou stranu, co je na tom špatného? Člen vlády nemusí být volen lidmi v České republice, nemusí mít poslanecký mandát. Členem vlády může člověk být i bez toho. Tak co je na tom špatného? I v prezidentském systému, když se podíváte do Francie i jinde, se nestávají ministry lidi, kteří nemají žádný politický mandát. A u nás v parlamentní demokracii ten mandát získávají lidé tím, že se hlasuje důvěra ve sněmovně. To znamená, není možné, aby se ministrem stal kdokoliv. A je třeba, aby prošel, aby dostal nějaký mandát v tom demokratickém systému. Takže to, že nyní vlastně vládu sestavuje prezident, který je politicky z ústavy neodpovědný, je podle mě situace, která není standardní. Říkala jste, že prezident hraje politickou hru. Jakou politickou hru hraje? Tak vypadá to, že si buduje svou politickou stranu a že dokonce i tu krizi, která vypukla, tak do ní vstupuje s tím svým politickým zájmem a snaží se pomoci budovat svou politickou stranu. To podle mě není role prezidenta. Je to politická hra na poškození ČSSD? No, také, řekněme, to je také součást, ale to je hlediska sociální demokracie, protože samozřejmě pokud jsou to politici, kteří dříve měli něco společného se sociální demokracií, tak je to možný konkurent do budoucna, ale to je věc, se kterou se bude muset nějak vypořádat. A jak se s ním vypořádáte? To my máme jedinou možnost mluvit o svém programu a navrhnout určité osobnosti do voleb. To je jednoduché. Odhadovaný dopad na sociální demokracii. V posledních volbách to podle výsledků byla nějaká 4%, pokud si dobře vzpomínám, o která jste mohli v důsledku strany práv občanů Zemanovci přijít, což je docela dost při posledním volebním výsledku. Jak to odhadujete teď? To neodhaduji, to si myslím, že je předčasné. Tady je příliš mnoho faktorů. Nebojíte se to třeba odhadovat, protože prezident na hradě, podpora SPOZ, možná výsledek ještě lepší, o to větší ztráta sociální demokracie? No jistě, to je všechno možné, ale to pouze teorie. Zmítek život, ten si jde i různýma cestama, takže to není nic. Já si nemyslím, že bych se to chvíli se dalo cokoliv odhadovat. My v této chvíli ani nevíme, kdy budou volby, protože my se budeme snažit iniciovat hlasování o rozpuštění poslanecké sněmovny. Jak to dopadne, to teprve uvidíme, takže jakýkoliv odhad teď je pouze fantazie. Jste případně připraveni spolupracovat se stranou práv občanů Zemanovci? Myslím případně povolebně, pokud by se dostali do poslanecké sněmovny, ať tu otázku upřesním. Tak my nevylučujeme ze spolupráce, pokud vím nikoho. Pokud se dostane do poslanecké sněmovny, tak budeme jednat a budeme hledat, jakým způsobem se dá komunikovat. Já myslím, že spolupracovat se má i s opozicí a věřím, že tady bude jednou do budoucnu taková kultura, že parlamentní strany budou mít podle toho, jestli budou v koalici opozici, určitou formu kooperace, takže spolupráce je nutností. Pane místopředsedo, děkuji, že jste si našel čas na Zpravodajskou 24. Na shledanou. Taky děkuji.